Venku už sice žádný sníh není, ale to nevadí, i přesto si zajezdíme dneska na snowboardu. Musíme nabrat co největší rychlost a udělat nějaký pořádný trik. Jo, jako byly teďka třeba ty salta. Hned ze začátku jsme dostali $100, ještě teda nevím, co přesně si tady budeme moci kupovat. Hádám, že nové snowboardy, nové prkna, ale to když tak zjistíme až během hry. Na to, aby jsme si mohli koupit nové prkno, potřebujeme minimálně 500. Nebudeme to teda zdržovat a vyjedeme tady na dráhu. Vůbec nevím, co od toho čekat. Nikdy jsem to nehrála. A co se stane, když třeba narazím? Nic, akorát vyskočím. Já teda v dálném životě na snowboardu neumím, já jezdím na lyžích. Jednou jsem to teda zkoušela, ale zjistila jsem, že to není nic pro mě. Za to tady ale v Robloxu musím říct, že mi to docela jde. A teďka jsme se snowboardem na poušti, to je trošičku divný, ale dobře, může být. Naše rychlost už měla skoro 70 km v hodině, ale myslím si, že tady tento snowboard nic víc jako nezvládne rozjet. To je naše maximum, ale získali jsme $5 a teďka koukám, jak my jedeme a děláme různý triky nebo něco, jestli to správně chápu, tak nám dolary přibývají. A nebo za každou splněnou část, což znamená, že bychom mohli i dneska dosáhnout nějakého lepšího prkna, být rychlejší a dělat i nějaký větší triky. A proč tady nikdo není? Proč jsem tady sama? Bez tak jsem jediná takovej amatér, začátečník. Hop, hop. Musíme to hezky přeskočit. A chtěla bych nějaký velký sjezd dolů. Každopádně už nám to tady trošku, už je to trošku těžší. Hádám, že toho červeného se nesmím dotknout nebo umřu. Já to zkusím, schválně. No, měla jsem pravdu. Ale nevadí, získala jsem alespoň nějaký achievement. No, je to za náma, je to za náma. No, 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 no. Tak tohle to jsem vybrala jen tak, tak. Ale stejně mám více štěstí než rozumu, že jsem umřela zatím jenom jednou a to protože jsem sama dobrovolně chtěla. Já nevím, jestli tady jsou ještě nějaký jako tlačítka, sakra. Ale už tu nejsme sami, ježiš, ona je zase maličká, mě to vždycky překvapí, když já vedle někoho stojím a já jsem takovej obr. Jo, tady sbíráme ty achievementy, já jsem dostala achievement dokonce za to, že jsem umřela. Nevadí, i to se počítá. Ne, ona spadla, viděli jste to? Chudák. Ježiš, co to tam je před náma za koule, to je jak v drtivé porážce. Ale už to tady začíná být docela dost nebezpečný, že už je to více pro profíky, jako jsem třeba já, no, jsem dole. To je za to, že se sama chválím, potom to tak dopadá. Tak to jsem si nevšimla, že tam je díra, to jsem úplně přehlídla, já myslela, že to je jenom nějaký stín. Ale ještě nám furt chybí nějakých $170 na to, aby jsme si mohli koupit květinkové prkno. No neříkejte, že vy byste květinkové prkno nechtěli. No v reálném světě by jsem se docela bála tady tohleto sjíždět, jak říkám, zkoušela jsem jednou jezdit na snowboardu, měla jsem z toho akorát modřiny, polel mě zadek a dělala jsem teda nějaký triky, ale omylem. Já jsem prostě se chtěla jenom normálně jako otočit, ale vznikl z toho nějaký trik, to byste museli vidět. Ježíš, to se hejbe, no netočí se vám z toho hlava, mě trošku jo, ježíš, ono se to tady hýbe. Jo, ono to do toho padá. Máme zatím splněno 40%. Věřím, že tady tento svět dneska dojedeme. A už nám zbývá jenom necelých $100. A tohle to je nějak jako extrémně rychlý, ne? Ne, dobrý, dobrý. Mně přijde, že tady všichni jedou strašně pomalu. Proč jsou tak opatrní? A tam je nějaká šipka, no teďka se trošku bojím, co nás čeká. Tady máme velký skoky dolů, který jsme ale taky zvládli. Mám radost, že nám to tak jde. No, řeknu, že nám to jde a umřu. Neni, nesmíš se tak chválit. Potom to tak dopadá. Jsem zvědavá, jestli ten nový snowboard bude mít nějakou výjimečnou funkci. Tyjo, až teďka jsem si všimla, že tady jsou díry. Já jsem si říkala, že by to bylo nějak moc jednoduchý, ale získala jsem alespoň nějaký další achievement. Myslím si ale, že nebyl moc pozitivní, že to mělo zase něco společného spíše se smrtěma. Aha, tak tady to je hodně tenký led. To vypadalo jak cesta. No nebudu prostě zastavovat. A zase nic nevidím, tak nás čeká asi veliký kopec dolů. Další achievement, my tady úplně sbíráme. A jak tady tak jezdím, tak mám zase chuť si prostě zkusit snowboard i normálně na svahu. Akorát blbý je, nebo na jednu stranu super, jsem ráda, že už je jaro. Akorát tím pádem už letos nebudu mít šanci si to vyzkoušet. A uvidíme si vůbec příští rok, protože jestli bude sněhu tolik jako letos, nebo ještě méně, tak spíš ne. Musím méně mluvit a více se soustředit, protože potom dělám kraviny, ale koukám, že už máme $510, takže si budeme moci koupit nové prkno. Takže já se tady zastavím a půjdeme se podívat. Tady máme flower, kytičkový.
Jo, můžete vidět, že má o trošičku jako vylepšení, ne o moc, ale aspoň něco. A hlavně je prostě kytičkový, vidíte to? Jdeme teda otestovat nový prkno, no jede o dost rychleji. Vidíte, spadla se mnou. Když se podíváte, tak můžu nabrat větší rychlost, skoro 80 km v hodině. Minule jsem mohla 60, takže je to tak o 20 rychlejší. Tady trošičku musím zpomalit. Tak teďka si myslím, že jedu moc rychle, ne, ale bylo to těsný, ježiš, jo. No najela jsem do toho. Tady musím jako pomaličku, musím i zastavovat, nic pro mě. Já mám ráda nějakou jako divočejší jízdu. Ještě poslední mi chybí, poslední, to vypadá, že už dám. Myslím si, že by mohla být kvalifikovaná na olympiádu. Vidíte to taky, že to je čím dál tím uší, prostě ty překážky, teď na to jsem skočila, jak to, že mě to nevzalo, že jsem umřela, jako nechci si stěžovat, ale přijde mi, že jsem to nějak jako, nevím, jak se mi to povedlo. Teďka mi tak došlo, proč vůbec nemáme třeba nějaké jako snowboardiácké vybavení, nějakou helmu, lyžařské boty, nevím, cokoliv. Myslím si totiž, že tohle by mi hodně slušelo. Mě vždycky děsí, jak nevidím dopředu, protože nevím, co od toho čekat, no. Tak teďka jsem měla hodně štěstí. Bože, já úplně riskuju, já už jsem na to asi stará, na takové riskování, protože tady je to fakt všechno strašně, ale strašně natěsno. Halo, jsem se dostala pod to a nějakým haluzem jsem to proskočila dále. Já vlastně jakoby v reálu vůbec nevím, kam padám, já prostě věřím, že to vyjde, ale máme tady boost, který by nás měl zrychlit, konečně něco novýho a já hned spadnu. Ale v pohodě nebyla jsem jediná, jak můžeme vidět, ten přede mnou taky spadl. To jsme sali i po hraně, ale začíná tady být čím dál tím víc a víc jako červeno a laserů, což je trošičku děsivý, tyjo, kam až pojedeme, když jsme teďka tak zrychlili. Já jsem se zasekla, já nechci spadnout, ale držela jsem se zuby nechty, to jste mohli sami vidět. Poslední 4% a budeme mít splněno. Jakoby musím říct, že to prkno musí hodně vydržet, když jedeme i po kamenech. A už jsme v cíli, dojeli jsme, ježíš, to jsem já, jsem tady na nějaký tribuně, to vypadá jak čestka, ale jak si hezky tancuju, že to je divný se vidět. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, případně napsat nějaký komentář nebo video sdílet a hlavně klikněte na tlačítko odběr, ať vám žádné další video neunikne. Tak jo, mějte se, ahoj!